Hradec Králové je město na východě Čech a metropole Královéhradeckého kraje, ležící na soutoku Labe s Orlicí. Ve středověku šlo o věnné město českých královen a této době vděčí za gotickou katedrálu svatého Ducha na svém velkém náměstí, která dnes vedle Bílé věže a Staré radnice patří mezi městské dominanty. Do poloviny 19. století sloužilo město jako vojenská pevnost, jež byla zrušena po bitvě u Hradce Králové v roce 1866. Tím se doslova uvolnil prostor pro zlatou éru královéhradecké architektury na začátku 20. století, především díky stavbám Gočára a Kotěry, ale i díky společenskému životu město nese označení Salon republiky. Metropole nabízí širokou možnost kulturně společenského vyžití, například Klicperovo divadlo, jež je 4násobným divadlem roku, Art Kino Centrál, světoznámé divadlo Drak, Filharmonie a další. Šaty jsou v barvách vlajky města, mají vyšitý znak města a korunka znázorňuje katedrálu svatého Ducha.